chyba Florina Nici, která rozhodla o tom, že Pardubice, přestože byli v tom zápase lepší, tak nakonec neberou ani bod z utkání se Zlínem, kde se hrálo o 6 bodů de facto. A vysvětlení, Franto, ne. Asi pouštěl míč do autu a nevěděl o Fantišovi za sebou, je to tak? Tohle to nemá vysvětlení, tohle to přece nemůžeš udělat jako golman. Dokud nemáš ten balon zalajenou, tak ho přece nemůžeš takhle nekontrolovat. A ještě tam máš vedle sebe hráče, to přece musí mít přehled na hřišti, nebo ne? Tohle to je ale skrat, asi ho neměl. To je zkrat neskutečný. Je to jako samozřejmě jedna věc je golmana chyba. Ale já úplně smekám před Fantišem, typu, jak to trefil. To prostě... K tomu to padlo ještě... na palice, bece, nebole. Co chceš, vole? Tréňo, tady si dovolím poprvé, co se známe, nesouhlasit. Já se bojím, že to tam trkl dobře. A ještě vlastně, ještě abyste měli, a on to přece nemusel úplně jako tak dobře vidět, jo. Takže a ještě tam bylo sluníčko. Je to hrozný, že to je prostě gol, který třeba nejvíc smrdí nám v Brně, ale jako prostě klobouk dolů, jak to trefil. A co teď, Mariáne, bude s Nicou a jeho sebevědomím? Všichni mluví o jeho pohádkové smlouvě. Teď tu větší část platí Sparta, ale jeho plat je diametrálně odlišný od všech dalších jeho spoluhráčů. A teď mu to samozřejmě Radek Kováč i připomněl v rozhovoru, že tam má pohádkové peníze a tohle si nemůže dovolit. Jenom ještě připomenu, když se bavíme o penězích a o tom, až Marián budeme týden na to chytil 2 penalty v Brně. Takže seš, vole... Ne týden na to, ale týden předtím. Vím o nich, no vím. No tak všichni víme, jak jsem to myslel, já to někdy myslel. Ještě teda úplně poslední věc. Jsou lidi, kteří potřebují mentální kouče a jsou lidi, kteří potřebují češtinářku. Ano. To je těžký říct, no já nevím, možná nebude chytat, já nevím, uvidíme. Ne, to je jako, důvod. To ne, to já si myslím, že jako, to, že Pardubice takhle žijou, je hlavně díky němu. Jako, nejenom jemu, ale mají tam pár hráčů, kteří se opravdu zvedli pro domácí prostředí, ale ten Nica doteďka jim odváděl neskutečnou práci. No, tak díky němu jsou žijou. Já nevím, já myslím, že to Fantiše viděl, že se díval i, jako, když letěl tam, jako, se vidělo, ale já myslím, že to prostě myslel, že už ten Fantiš za ním jít nebude, tak to pustil do autu, chtěl pustit do autu. A nastavuje jedna jedna. Jo, je to, já vím, že to je nešťastný, ale zase tam, kde jsou Pardubice, jsou hlavně díky jemu, jo, takže... Je to třeba palce. Tvrdé od Radka Kováče, že takhle veřejně vlastně ho zkritizoval a zmínil tam potom i ten plat, i ty peníze. Tak to je samozřejmě úhel pohledu nebo věc názoru, já bych to nikdy neudělal, ale jsou lidi asi někdy o hráčích takhle okamžitě v těch emocích, on to řekl v emocích, ale ten tlak je tady teď na něj extrémní, vyvinutý samozřejmě. Kvůli tomu se o těch penězích nemluví tady. Já jsem chtěl kdysi v České lize hokejový, aby se zveřejnili platy a nebylo to možný. To je pro nás, pro trenéry, by to bylo přece jenom určitým způsobem něco, co je motivačně zajímavé. Bylo by to dobře. Ale v českých poměrech, no já si myslím, že jo, že by 2 roky kolem toho byl humbuk, ale pak ono, víte, ty staďáky, já si pamatuju, když se stěhovali jsme se Spartou z Holešovic do O2 Areny, jo, to byl podobný problém. A taky bojkot a nechodili diváci a teď už o tom nikdo neví. Jo. Takže je to nostalgie, je to krásný všechno, ale život jde dál. Vemte si, že v NHL máte, že po 6 letech zbourají halu, postaví novou. Jo. Já v Pittsburghu 30 let a ve Svipo tam už je 3. snad. Takže tam se už na tohle nostalgie úplně tak jako nehraje. No. Ale chápu. Zbrojovka další jednoznačně. Dělíček si nedovedu představit, že by Bohemka hrála někde jinde a tak dále. No, Honzo, ale... kdyby se zveřejňovali tvoje honoráře, dovedli si to představit? No, co by se dělo? Takhle já myslím, že by se vytvořila veliká charita, která by podporovala moji rodinu. Takže možná, ale já nechci takhle zatěžovat svoje kamarády a nechci působit tak jako lítostivě, ale ono je otázka, kdy to člověk jako řekne, tohle to bylo právě takový asi ne úplně ideální situace a vždycky si říkám, mně se moc líbilo, jak si Vláďo o tom mluvil ty, že vždycky je potřeba podporovat a uvědomit si, že sice se může stát nějaká chyba, ale ta chyba je třeba po obrovským kvantu úspěchů a je potřeba si to uvědomit všechno nějak pohromadě a brát toho člověka tak, jak je celkově. Takže zatím nic nemusíte posílat, konto je 198441/0300, dejme tomu. Dejme tomu, jo? Dejme to. To je dost důležitý. No já to vím úplně přesně, jako, ale... A... Moje konto? Ne, moje. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.